Ano? Ano? Okej, tady malou fotek. Ano? Ona se bojí, ona se před vámi stydí. To jste šťastná, určitě si hodně šťastná. Vy holčičko, jestli mohla fotit zádou. Jak se jmenuješ? Karolín. No Karolín. Ne, babička, ne! Pobáka. Karolínka. Ano, vy jsi velmi šťastná. Jak to s těmi dětmi děláte, paní Patrasová? Já jsem začala takové předsevzetí, že celý život se budu věnovat dětem. Ano, ano, Dáru, tady máte naše pořadatele, který si velice nerád fotí. A s vámi si nemůžeme udělat rozhovor o vás ne. Tohle je jenom vystoupení z malé vesnice. Dobrá. Loučí se s vámi zpravodaj z televize Skrbyň. Ne, ze Skrbyň z toho vysílá. To je jedno, já už to